Já bych vám rád v prvním kole odprezentoval text, který na rozdíl od ostatních textů vznikl jako pásmo. To znamená, že jsem si sedl, za 3 hodiny ho napsal a za 3 hodiny bylo hotovo a některak jsem ho neupravoval v rámci autenticity. A je to text, o kterém já neúplně s oblibou říkám, že je o životě, ale pokud prosím vás se v tom někdo najdete, tak je mi vás líto. Nebudu zároveň prozrazovat název textu, protože ten název toho textu, to slovo, je obsaženo i v tom samotném textu, zhruba ze 75%. Takže bych pravděpodobně prozradil 75% svého textu, ještě než bych vůbec začal. A to není samozřejmě moc logické. Takže text se záhadným názvem o životě. Krásný zážitek. Čekáte, co z toho bude? Tak teď jste se dočkali. A nebo ne? Co když čekáme neustále? Když spíme, čekáme, až se vzbudíme. Když se vzbudíme, čekáme, až najdeme odhodlání vstát. Když čekáme na odhodlání vstát, čekáme většinou z dlouho, protože nikomu se nechce vstát. V práci píp, čekáš píp, až píp, naskenuješ píp, nákup píp, paní píp, která píp. Očividně schromažďuje dostatečné množství zboží, takže víš, že budeš čekat kurva dlouho. Čekáš Pampers píp, čekáš Always píp, čekáš jenom okurky kyselé píp, čekáš trikátka zrkadlozorná píp, čekáš Les Chillin Lime středně pálivé píp, čekáš Pepsi Six Pack píp, čekáš Bless píp, čekáš žiletky na olinou intimních míst píp, čekáš mražená pravá italská pizza restaurante Quattro Formaggi ve slevě píp, čekáš mražená pravá italská pizza restaurante Quattro Formaggi ve slevě píp, čekáš mražená pravá italská pizza, restaurante Quattro Formaggi ve slevě, píp, čekáš. Sleva očividně zabrala a ty se asi nikdy dočkáš konce tohle zastraného nákupu. Čekáš! Dělá to 2550. Čekáš, až paní najde 2550, nebo 2600, nebo 2700, nebo 2800, nebo 2900, nebo 3000, nebo nějakou úplně jinou částku. Paní říká, že nemá jistě platit kartou. Čekáš, až nastartuješ terminál. Lidi ve frontě nervózně čekají. Paní čeká, až nejde vysa kartu. Terminál nastartován. Čekáš, až proběhne platba. Píp. Čekáš. Terminál říká, prosím, čekejte, čekáš. Platba neproběhla. Čekáš, co myslí paní. Paní čeká, co myslíš ty. Lidi čekají, co myslí paní nebo ty. No, já už vám to nemám jak jinak zaplatit, tak já přijdu jindy, tak to zrušte. To ten nákup budu muset zrušit postupně. Položku po položce. Paní čeká, že ji odpustíš. Ty ani tak nečekáš, jako spíš doufáš, že se ta paní jednou tím nákupem udáví, teda v případě, že ho někdy vůbec zaplatí. Když se zamiluješ, zajišťuješ se rázem mnohem zajímavější čekání. Nejdřív čekáš, až se odhodláš k oslovení. Když tě ta holka pak osloví sama, čekáš, co vymyslíš za adekvátní odpověď. Při pravidelném setkávání čekáš, jestli z toho náhodou někdy nebude něco víc. Při prvním rande čekáš, co se posere. Při večeři čekáš, co si vybereš a co si vybere ona, aby zvěděl, jestli vůbec budeš schopen to potom zaplatit. Pak čekáš, až bude hotové jídlo. Pak čekáš, až ho sníš. Pak čekáš, až přijde servírka, abys mohl zaplatit. Čekáš, až se půjde k tobě, když se jde k tobě, čekáš, až se dojde k tobě, u tebe čekáš, až se začnou slíkat vrsty, když se slíkají vrsty, čekáš, až se stačí úplně poslední čekáš na rozkoš, při rozkoši, čekáš, až se, a už, na sebe čekáš, až to budeš mít za sebou, na líbankách čekáš, až se, a už, přítelkyně je těhotná, čekáš 9 měsíců na potomka, u kterého 3 roky čekáš, až řekne táta, aby nakonec řekl nějaký úplně jiný stupidní slovo, pak zhruba 10 let čekáš, až na chvíli zmlkne, abys při obobrdě zase čekala, či konečně něco řekne. Čekáš, až platíš hypotéku, čekáš, až si tě oblíbí tchýně, na autobusové zastávce čekáš na autobus, aby si samotném autobuse čekala, že jdeš na další autobusovou zastávku, čekáš, až platíš hypotéku, čekáš, až se dovyřeší hádky se ženou, čekáš na datum operace, protože zdraví přestává sloužit, čekáš, až si vzpomeneš, čekáš, že zapomeneš, čekáš, až se tě postaví, čekáš, až si tvá žena dá konec a řekne, měl jsi to čekat, čekáš, až platíš hypotéku. Čekáš, až ti bude líp po operaci, splatil si hypotéku, jupi a jej. Čekáš v domově důchodců, ostatní důchodci se už dočkali. A ty se jednou dočkáš taky. A doufáš, že to bude brzo. Protože život tě tím narozením do fronty staví a každý úkon je jen krácení času. Tak snad to čekání bude stát za to.
protože třeba já jsem nedočkavý. To je celý, dámy a pánové. Já vám moc děkuju, děkuju. Díky, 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 díky moc. Já tímto slavnostně vypínám tento mikroport, který mi po dobu celého textu jenom snímal můj ohryzek, jak se hýbal dovnitř a ven, takže věřím, že ten záznam bude geniální.